Dámy a pánové, ještě jednou hezký dobrý večer jménem Spa Resortu Public Aquaforum, jménem chebského big bandu Jazz Big Gang bych vám ráda teď představila onoho muže, na kterého čekáte, že se zahraje s chebským big bandem, a to je pan Felix Slováček. Já teda, než začneme hrát, pane Slováčku, než se kapela připraví, ti lidé, kteří sem přišli určitě tedy hlavně zejména kvůli této báječné kapele, ale určitě i kvůli vám, velká část, to jste rád. Jak se vám líbí ve Františkových Lázních? Chcete pozdravit svoje fanoušky? Krásný podvečer, dámy a pánové, jsem skutečně rád ve Františkových Lázních, vracím se tady asi po 14 letech. A vracím se sám. No, ale to je potřeba říci, protože ze zkušenosti vím, že kdykoliv jsem jen dolází, jel jsem sám a stalo to za to. Je pravda, že bulvár řádil, jezdili za mnou dokonce i dvě auta, ale užil jsem si. Já jsem se bála, že řeknete, přijel jste sám a vracel jste se ve dvou. To jsem nepočítal. Ne, život je krásný, Zuzanko. A ještě, když máme za sebou takovou krásnou kapelu, hele, všichni červený, pojďme na ty saxofonistky. Třeba by potřebovali opravit nátisk. A tak dále. Kluci, hraje vám to výborně. Celou dobu to poslouchám a hrajete strašně těžký písně, těžký fláky, jak se říká. Protože já jsem to s Big Bandem Československého rozhlasu tenkrát taky hrával. Třeba Gonna Try, těžký věci a jiné těžký věci. Krásná Georgia solo na trombu, nádherný věci. Ale já jsem přišel tímhletím. Víte, co to je? Je to soprán saxofon. Je to v podstatě taková díra obarvená plechem, opatřená klapkami. Do díry se fouká a pomocí klapek se dělá melodie. Je to v podstatě strašně jednoduchý. Jenom trošku ze začátku to nejde. Ale pak se to nějak spraví. Takže já vám zahraju jenom pár skladeb. Byl jsem tady asi přes 14 dny, měl jsem takový křeslo pro hosta v hotelu Pavlik se Zuzanou, s Adílkovou, a tak jsme si řekli, když jsem odjížděl a potkal jsem pana Douchu, který tady hraje na trumpetu v černém triku, že se zastavím, a on říkal, ale my zrovna ten den večer hrajeme s Big Bandem. Říkám, tak to je, proč bych si s váma nezahrál. Sedl jsem si v Praze, poslal jsem noty, na poště se divili, co to posílám, bylo to těžký a drahý. Ale nakonec je to tady a myslím si, že se do toho pustíme. Určitě, my strašně děkujeme, dámy a pánové, Jazz Big Gang a pan Felix Slováček. Thank you.
Marek Slováček. Děkuju. Já myslím, že nebylo potřeba představovat tuto skladbu, protože skladatel Ennio Morricone napsal spoustu krásné muziky a tahle je asi jedna z nejkrásnějších a nejslavnějších. U nás ji proslavila zpěvačka z Ostravy. To všichni dobře víte. A myslím si, že melodie, která se dostane přes filmové plátna až přes po Oscary, tak samozřejmě je to úžasné. Myslím, že se bude hrát dlouho, dlouho. Já jsem samozřejmě přemýšlel, co přijít zahrát. Ale třeba jsem hrál skladbu, která se jmenovala Cítím se dobře. Cítím se dobře by se sem hodilo, protože skutečně tady v lázní, jak jinak by se člověk měl cítit. Hrál jsem tu skladbu na Bratislavské Lyře. Dostal jsem dopis. Vážený pane Slováčku, při vaší písni Cítím se dobře jsem se nejen necítil dobře, ale mohu říci, že už jsem se dlouho necítil tak špatně. Nevím, co si ten skladatel o nás myslí, to bych rád věděl, co to je za člověka. Jestli on se při tom skládání cítil dobře, my jsme se dobře necítili, je nás doma 7, včetně dědečka, a všichni jsme se cítili velice hrozně, taky u nás podnik a tak dále, to už nemá. Ale já to říkám jenom proto, že někdo holky jiný v dolky, někdo jazz jiný dechovku, a po nás vlastně muzikantech se chce, abychom zahrali pro každého něco. Já vím, že na všechny se třeba nedostane, ale dobrá vůle tu je. Já vám teď zahraju skladbu, kterou napsal Valder de Azevedo pro malou harfičku, a je to taková technická věc. Víte, tak zpěváci ti zaspějí vysoké C, to je taková pecka. Pro tenora zaspějí vysoké C, to je pecka. A pro nás instrumentalisty je zase pecka, když je to rychlé, technická. No tak já nevím, do jaké míry kluci to nastudovali, ale čím rychleji, tím lépe. Valder de Azevedo, Amorada. Sami dlouhý noty. Až jsem dostal dopis. To jsem hrál skladbu, jmenovala se Logická píseň. Logical song. Krásná věc. A dostal jsem dopis, ve kterém bylo: Vážený pane,
Víte vy vůbec, co to je logika? Já například uvažuji logicky vždycky, zatímco moje žena neuvažuje logicky nikdy. A tak je typické, že jí se tahle písnička líbila. Protože ona ani vy neuvažuje to logicky nikdy. A tak dál. Tak já vám zahraju skladbu ústřední melodie ze slavného filmu Kmotr. Skladbu, kterou napsal Nino Rota, Speak Softly Love. A tím se tady s vámi rozloučím, protože já jsem nečekal, že když přijdu do lázní a tak dále. A to se hned ví. Tak příště to bude víc. Speak Softly Love.
Tak dámy a pánové, teď bylo pár instrumentálních věcí, my si opět